krásné odpoledne. Tedy Beata Bocek si pak taky vždycky přála, aby měla někoho, kdo by s ní mohl jezdit a nebyl omezený něčím jiným. Takového muzikanta, který by mohl být zároveň mým partnerem a hrál na všechny možné nástroje. Christopher Strand. Našla jsem ho. Šafa, to je skříň, jedna taková hezká z Rožnova, kterou jsem našla v jednom zvlhlém sklepě u jednoho pána, který se jmenoval pan Klos. Tak jsem se zeptala, jestli můžu vzít a zrestaurovat. Dobrý, jo, takovou starou, kdo by ji chtěl, klidně si ji vemte. Takže píseň je věnovaná panu Klosovi. Šafa pana Klosa. Mám ještě ulubený dom a v ten domu vstajde on s novišňonou 100 let starou čekajoucom. Mám ještě ulubený dom a v tom domu znajde on svou vyšňonou 100 let starou čekajoucom. I takže stalo byla tam a v tom domu měškal starý pán, už je z vaša pověděl, taká stará, kto by on chtěl. Šafa! You better bada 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 bada. Szklanki, karnki i też talerze, soki z bzu i zioła, książki się na niej ustawiają. Tanczymy około niej, śpiewamy, drewno w drewnie skrzypki grają. Nowe półki i stare drzwi otwieram i wiem, co się działo. W sobie macham, kiedy milczy ona śpiewa o czasach z przeszłym gospodarzem w szopie tego domu. Stała już przez 20 lat w cieple mego pokoju. Dziś na niej stoi kwiat. Szafa! Můj příběh je v písničkách. Následující píseň se jmenuje Na kavě Foumuňců. Napsala jsem ji tam, i když obsah textu s Olomoucí nemá vůbec nic společného i s tou kávou. Je třeba o tom, jak jsem byla v Banátu v Rumunském a tam jsem poprvé stala u Dunaje a zjistila jsem, že to není pole, jak jsem zpívala v tom slavném Čardáši. Dunaj, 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 Dunaj. A i to širé. A tam jsem zjistila, že je to more, protože jsem viděla, jak ten Dunaj je velký a široký. A já nevím, ale
Takže o Dunaji a nejen na kavě Foumuňcu. V roce 2013 byly Bílé Velikonoce, možná si vzpomínáte. Já jsem tehda malovala kreslice a venku strašně sněžilo a kluci se k nám neměli jak dostat. Já jsem vydala desku Já tu tady mieškam, já tady bydlím v
témže, v té stejném roce a zrovna na ty Kraslice jsem, já to tady měškám, znamená, já tady bydlím. A já jsem ty Kraslice právě popsal těma názvem, tím názvem. Já to tady měškám. Tak. Jo, odposlech chce něco říct? A je to i skvělý hospodář. My musíme totiž hnedka, jak skončíme, dneska hrajeme v 7 v Hradci nad Moravicí, tak zase rychle musíme jet tam zpátky. A já nejezdím moc rychle, já se snažím jezdit 100. A takže už nás tady nepotkáte, možná naše smůla, protože tady mám jít prý dobrý. Rout. No, tak my si aspoň zasadíme tam ty kuličky, co jsme dostali. Vy asi taky. Tak já se vrátím k té písni, ona je trochu vážná. Nebo není, no. Jmenuje se Můj svět prostor volný a je o touze být s někým ve vztahu, ale zároveň o tom být spokojený, umět být spokojený sám se sebou, najít si tu vlastní cestu. Svět
jsem to dělala desku, já tu tady měškám, tak jsem si říkala, že bych si mohla splnit svůj sen a jenom takhle jet právě cestovat a nejenom jak je to určené, když člověk chodí do práce a má dovolenou na 2 týdny. A tak jsem se rozhodla, že odejdu po 5 letech z práce. Jsem byla sociální pracovnice a to jsem stále vlastně prakticky. Ale a i když mi tam bylo dobře, tak jsem si říkala, že je teďka nejvyšší čas na to udělat nějakou změnu. Tak jsem se odstěhovala do garáže ke kamarádce, odešla jsem z bytu a skončila jsem práci a jela jsem na Nový Zéland jenom takhle s Baťovem a s Karimatkou a bylo to super. Doporučuju. Ten nápad mi přišel do hlavy, když jsem se jednou procházela z Dolní Bečvy po cyklostezce do Rožnova pěšky. Tam je. Tak doporučuju procházky. Bylo zima docela, možná bylo pod jo. Teďka už jsem rok zpátky a tak jsem se rozhodla, že to zkusím s muzikou jenom a pouze. A žiju. Ale bydlíme teďka v takové liasce. Na kopci na Vsetíně. Tam. Ale je tam krásně. Jsme u lesa a to super. A nemusíme platit vysoký nájem. Na Zelandu jsem napsala píseň What is life for? A s tou se s vámi rozloučíme. Já natahuju, ale... A ježiš, time up. There is silence in my soul. Is there wisdom in my steps? So now I really know what is life for. Is the aim. I'm learning how to read the signs on the other side of a